Co si tady hraješ na Mahonyho, ty vole? Někdo tady prodal nějaký fejkový Travis. Kež mi to taky. Návrh novýho chainu. Nacházíme se na Černém mostě v objektu Plekárna, kde probíhá letní Czech Street Con, kde jsou reseleři. Jsou tu lokální značky jako Adam, který ho znáte. Ještě nějaký různý značky jsem tam viděl, ale vevnitř hraje hrozně hudba na hlas, takže tam úplně není moc slyšet, když něco říkám. Takže vám aspoň v rychlosti ukážu nějaký kousky, které tu byly, aby vy, kteří jste se sem nedostali, abyste viděli, jak to trošku vypadalo. Ale takže jmenuje se to Stay Playable. Zabývám se vlastně kreslením na hadry. Aha. Všechno customy. Jsou to prostě hodiny práce, ale je to vlastně všechno, je to 100% ručně vyrobený. Aha. A jsou to vlastně jakoby barvy, které se ti nepotrhají, všechno je to jakoby, všechno se ti mega natáhne, prostě to nepopraská, je to mega v klidu. A ty věci, na který to děláte, třeba ty džínový, ty, tak to je zase káče, nebo? Ale přesně tak, já jakoby nepodporuju moc fast fashion. Jasně, takže jde jakoby, upcycling prostě. Je, takže vlastně kupuju nějaký džínový bundy, džínový košile. A jediný, co teda kupuju, tak jsou tady ty trika, ale který jsou vyrobený jakoby z ekologický, jako se tohle vždycky. Z biobavlny jsou nějaký, jo. A mají prostě těch různých certifikátů, že když si na to šáneš, ale ty věci to jako. Jak jsi na Instagramu, aby lidi věděli? Ale na IG se jmenuje jako Stay Playable. Aha. A tady to nechci hodně vidět. Takže určitě sledujte, jestli chcete podporovat lokální brandy a upcycling a tak. Dík. Představ nám svoji značku. Naše značka je Pablo. Aha. Fungujeme už rok skoro vlastně. Dali jsme dvě kolekce. Dva kolekce. Jmenuje se Pablo kvůli Escobarovi? Ne, je to jakože Escobar, ale zároveň Picasso, víš? Aha, jo, okej. To je nějaký frajer, okej, tady taky. Jsou do auta, vonítka. Takže tady samozřejmě krom stánku, kde jsou reseleři, kde byly vlastně lokální brandy, tak to byly nějaký trading pointy a nějaký legit checky a tak dále. Když byla tu nějaká kauza, že někdo tady prodal nějaký fejkový Travisy, ale to jsem tu nebyl. Každopádně bych vám chtěl říct, že když chodíte takhle někde na akce a kupujete si tam něco takhle drahýho a nejste si tím jistý, kdy v dnešní době se tím nemůžete být nikdy jistý, tak prostě radši se zeptejte někoho, kdo to fakt 100% ví. Je tady třeba z Bindia, který mají section vlastně s Vojtou, tak kdykoliv, když takhle bude nějaká akce, nebo myslím, že můžete i napsat třeba na Instagramu a zeptat se jich. A lepší, než potom řešit nějaký problém toho, že vás někdo okrát a musí si to tahat přes policajty, přes soudy a tak dále. OK, takže to byla první přehlídka letošní Fashion Weeku, na který jsem byl. Bylo to vlastně Odivy a Adam Kos dohromady, protože on je vždycky jeden časový blog, kdy jsou prostě dva designéři a mají to vlastně dohromady. S Odivy jsem vám nic moc nemohl natočit, protože tam vlastně ty modely byly úplně nahý, ale možná vám tam něco střihnem, jestli se bude chtít stříhačovi, kameramanovi, že to bude muset cenzurovat všechno. Adama Kosta jsem natočil a teď jedu do Foodshopu, protože tam René Dank natáčí klip, tak se tam jdeme za klukama kouknout a nějaký behind the scenes tam dáme. A ještě v úterý jdu na přehlídku na autu, na kterou jsem dost zvědavý, protože budou vlastně představovat první kolekci v oblečení, kdy oni dělali vlastně doteď vlastně jenom pásky, batohy, nějaký ledvinky a tak. Máme je na Foodshopu dokonce a na to se hodně těším. Co se tady jde? Řekneš nám to? Natačí se videoklip René Danka. A tady ta scéna konkrétně? Ale teď jde o to, že kluci mají spoustu peněz a nakoupili si strašně moc věcí a teďka odcházejí a platí způsobem, že jdou a hodíš to z peněz po prodejci. Takže jako vlastně všechny mladé děti dneska. Jo. Ono to není kvůli tomu, že děti teda rodiče rozmazlou, ale protože nosí dobrý známky. Je to tak. Já vím, já jsem se byl koukat na nahatý holky na Odivy. Tam je to kluk ze skladu, on má brigádu, že hraje v klipech občas.
Akce. Čau. Ukaž mi to taky. Návrh novýho chainu. Kámo, si dáš sem, určitě se vsadím. No, jako se povesím za brejle, že mi tak bude vyset. To bude, že pak jako flash a pak se vás budu plíst. A ne, to není tatování. Ale já vím, že flash tady má napsanou Uber, takže v pohodě. Prdět. Jen se tak ní to normálně. Na co? Na můj novej chain od Yogrios. Chain to bude. Hmm. A velký, jak velký bude? Orloj. A bude se tačit takhle. Ne, třeba takhle. To je v pohodě. Decent. Ale to, co, nějaký diamanty v tom? Bílý zlato, brach. Bílý. Decentní. Mosa. Bílý zlato. Růžový zlato jsem mohl dělat. Kamo, víš, kolik Mosa z nich drátů na to musel ukrát, aby mu udělali chain, ty vole? Musí. Zběrný. Třeba specialista je natáčil jsem reklamu na Tinder Joint. Co to ještě bylo? Pak ještě reklamu na Drahoše, jakože. Pak ještě... Možná bude jednodušší, když nám řekneš, v čem jsi nebyl. A vy taky, kluci? Taky jste hráli v nějakých reklamách a tak? Hodně, už jsem měl i videoklip. Fréři. Taky už jsem byl ve reklamách, ale... Takže žádný amatéři prostě. Mladý a starý Renda tady. Míšo, ještě jednou. Dál. Já se nebyl odpustený. No jasně. Tak, kamera? Jo. Sedl. Něco na sebe. Jo. Bude tak půl boty. Nejlíp něco z nejnovější Odevy kolekce. Co si tady hraješ na Mahonyho, ty vole? Za kolik, ale chlupku. Za kolik. Je 11 večer, kdyby chtěl někdo Honzu Stracha nahlásit na sociálku, že tahá v 11 večer děti po venku, tak to nedělejte, prosím. Where? Why? Why? It's a video clip, music video. Because we music. Want. Oh. Fuck the police coming straight from the under. A jaká je ta jakoby storyline toho klipu? Přibliž mi to. Nebo to, že jsou prostě kluci, parta kluků, tři, za sídlištěm. Normálně jakoby život. A najednou prostě uvidějí Refua. Možná tam. Techniky, ona je tam prostě myška, ale to není úplně dobrý, aby tam byl sám. René? Já to sleduju, když tak dám granáty, jo. Takže jde o to, že teda kluci najdou, že týpek běží, nějaký random policajt za ním a odhodí ten kufřík. Mm-hmm. Oni dojdou, otevřou kufřík a tam vidějí ty 5 litry René Danga peníze. A začnou si prostě užívat, jdou prostě si koupit do fučoku jako boty, jdou, vole, koupit si jako Lambo a tak dál, takže jako jdou si koupit sem do zlatnice nějaký píčo. Reálně bez randy, když jsem byl malý, tak jsem o tom sněl, že najdu nějaký kufřík s penězma. Já jsem říkal, že třeba vykoupuje nějaký pokud. Jo. A hrozně boombepově, jak je to na to rybí oko. Jsem zpátky jak boombep. Chtěl bych být jako ten malej kluk. Máš tady GoPro a chvíš vědomo. Cože? Máš tady GoPro. Hej, to je dobu na GoPro. Efekt na GoPro. Honzo, ukáž, jakou máš radost. Takhle velkou. Buj. Největší radost to mohl ukázat. To neexistuje větší radost, kterou bych mohl na GoPro.
Děcko, uni. Nedolejzej za mnou, furt. Jo no, do tlačku. Nevím, kde jsme. Já sám nevím, kde jsem. Kde jsi včera, bol?